Ahoj, řiď opatrně. Oh god. Ahoj, řiď opatrně. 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 Oh, come on. Tenhle týden se učíme šetřit vodou. Teď ji ušetříme lépe, než v koupě. Správně. Dammit! Tak se sedí. Dobře, tedy. Standardní toaleta spotřebuje 3,5 galonu. Příchozí hovor. Baterie vybitá. Nedostatek energie. Baterie vybitá. Nedostatek energie. Baterie vybitá. Nedostatek energie. Baterie vybitá. Nedostatek energie.